Ahoj, já jsem Pepan, vy mě určitě ještě neznáte, můj kanál tady sice nějakou dobu už je, ale produkoval jsem na něj vždycky spíše železniční videa, hlavně z Jindřichohradecké úzkokolejky nebo z provozu, a to bych teď rád změnil. Chtěl bych postavit model legendární lodi Titanic, který vychází v časopisech od firmy Hachette. Vypadá to takhle vlastně. Každý měsíc vychází teď aktuálně 4 čísla, které obsahují různé díly, těch čísel bude kolem 150. No a tak jsem se rozhodl, že se do toho pustím. Já už jsem kdysi jeden model Titanicu stavěl, byl to papírový model v měřítku 1:200, už je to 13 let, já jsem ho vlastně ani nikdy nedokončil, nemá například lana, stěžně má, ale nemá ta lana mezi tím, nemá různé podpěry na promenádní palubě a tak dál. Ale myslím si, že na tu dobu velice pěkně povedené, strávil jsem tím plno času při svých studiích. No a nyní bych sem chtěl postavit tento model. Už jsem ho objevil někdy v září, kdy jsem šel do trafiky a tam jsem objevil ta první čísla a říkal jsem si, že budu to zatím kupovat a uvidíme, co z toho vyjde. No a nakonec jsem si to tedy předplatil. Aktuálně už vyšlo přes 20 čísel s různými díly. Tady dokonce v prvním čísle bylo znázorněno, jak ten model bude velký. A musím říct, že bude opravdu velký. Když to srovnám tady se svým malým Titanicem z papíru, tak tento v měřítku 1:400 bude opravdu, ale opravdu velký. A jak jsem řekl, číslo už vyšlo 20, my do dnešního dílu, protože musím se přiznat, točit neumím, mluvit neumím, techniku mám jednoduchou, takže ještě úplně nevím, jak na to. Takže jsem si vybral jenom první dvě čísla. Tato obsahují přední palubu se svými doplňky a část trupu. V těch dalších číslech postupně přibývají další části, někdy paluba, někdy trup, jindy motory, takže tím se postupně prokoušeme a doufám, že se vám to bude aspoň trochu líbit v rámci možností a budu určitě rád za tipy, jak to zlepšit. Tak. Nejprve si rozebereme tady díly k přední palubě. Je tady toho opravdu hodně. Raději si otevřeme i dál, přece jenom jsme něco nepopletli. Tady je opravdu věrná imitace dřeva, je to velmi, velmi příjemné na dotek. Tak a toto je díl, který se bude lepit, normálně většina dílů se zde nelepí a drží, ale tento se musí nalepit, takže zdá se, že máme jenom jeden pokus. Tak mi držte palce. Musí nám sedět ty dírky pro různé zařízení té palouby. Nejde to moc úplně nejlépe. Nejde to nejlépe. Už se to povedlo. Musím opravdu tak, aby jsme vytlačili veškeré bubliny, aby nám seděly ty dírky. Vypadá to moc pěkně. To je vidět opravdu, jak je to. To imituje třeba. Krásné. Tak. Můžeme se dát do zařizování.
Myslím si ještě jist, jakou sílu na to mohu používat. Přece jenom nerad bych to zničil. Dobře tedy nejde. A to jim jako na obrázku. Je tam na první dílek. Dále tři navijáky, větrný ruka. My skládáme navijáky na návodu. Zde to už jde poměrně snadno, lépe jak s tou kotvou. Krásně se to do toho zacvakává. To moc hezky. I zde to drží, dobrý. Tři navijáky, větrný rukáv, jedna F. Jedna F je větrný rukáv. Jsem ty dílky připravím, důvodu se mi žádný nezaběhne. Jedna, no ale ten zde ještě nemám, ten patří se na tento dílek. Není to žádná sranda, musím říct. Bylo malých dílků. Ano, vlastně rozumím, toto je ten větrný. Rukáv, jak tady píšel, 1G, je větrací potrubí. Následně připevníme 6 úvazních kůlů, to jsou tyto. Pomalinku se nám to rýsuje, vypadá to moc hezky. A když si vezmu, jaká velikost je už jenom této přední paluby, tak velikost toho finálního modelu je až nepředstavitelná. V podstatě ani nemám ještě pro něj vymyšleno místo, kam jej dám. Musím občas nahlédnout více do návodu, protože opravdu je zde plno možností, jak to splést, jako třeba teď. To jsme dostali, udělali. Následně připevněte, vezměte ventilační potrubí 1L a zase to do paluby 1L. Větrací potrubí. A to je zde. Ty dílky jsou opravdu malinké. A oni jsou si dost podobné a těch dír zde na té palubě je opravdu hodně. A to umístění se poměrně plete. A také jeho otočení. Dva bílé vlnolamy se umístí na palubu diagonálně. Dobře. Toto jsou tři vlnolamy.
a svažují se směrem. Pomalinku se nám to rýsuje. Člověk se až bojí zatlačit, aby to neulomilo. Tak. Palubní průlez, ten máme zde, musí být umístěn mezi dvěma vlnolami. Vezměte parní ventily, mosazné barvy a upevněte je do 4 malých otvorů před průlezem. 4 malé ventily. No tady. Není tu žádná sranda, je do toho tedy dostal. Musí se opravdu opatrně. Parní ventily máme a 4 navijáky kovové barvy. Koukám, že zde jsou i náhradní bílé dílky. K jakému účelu slouží, přesně nevím. A vidím, že jsou zde i náhradní dílky tohoto. Asi se počítá s tím, že to opravdu může někdo ulomit. Dokončené dílo. Máme zde krásně vidět palubu. Tak, poklidníme si to tady. A vrhneme se na trup, který je součástí čísla 2. Ty náhradní dílky si radši schovám. Přece jenom stát se může cokoliv a mohl bych je ještě potřebovat. Zde je to opravdu jednoduché. Musím říct, že to je opravdu kovové. Mám z toho dobrý pocit. Krásně chladivý kov. Takže máme tady dva díly trupu, spojovací panel, šroubky. Štítek s nápisem Titanic a malý šroubováček. Dáme si to, budeme mít složenou první část. Šrouby jsou stejné pro všechny, ano. Stejné velikosti.
Dá se mi, že zde je trochu mezírka. Přidáme tento dílek, spojovací panel. Jasně, patří takto, krásně to sedlo. Ještě jeden šroubek sem. Zajímavé, že nám opět jeden zbyl. Náhradních dílů není nikdy dost. Je to opravdu krásné. Tak. Štítek se jménem lodi Titanic si uschováme na příště. Zde vidíme hotový díl, je to opravdu jenom zatím malá část trupu, každopádně působí velmi dobře. Tak, toto bylo první moje video, které jsem točil tímto způsobem, podle toho to opravdu asi vypadalo. Nicméně máme dokončeno první dvě části, no a budeme pokračovat příště, kdy budeme dělat díl 3 a 4. Stále nám ji hodně zbývá, takže pustíme se do práce. Zatím se mějte, děkuju za zhlédnutí, nashledanou.